Ja, so verdammt. Žil Fousice na startu, takže uvidím to fandění od těch místních občanů. Děvčata budou tady křičet. Takže Žil Fousice. Žil Fousice do cíli času 22,278. Můj kučuj, co je ten zadek? Kluci jsou zbalený. Kluci jsou zbalený, já jedu taky. No, Budu hodit zpátky, protože to bude zajímavé.